Hello everybody, how are you? I'm fine, I'm happy, and you? Tak teď jsem se vás zeptala, jak se máte a že já se mám dobře, že jsem šťastná. Jsem šťastná, protože máme nějakou cestu, jakou můžeme spolu komunikovat. Budeme pokračovat. V minulém videu jsme si zopakovali slovíčka z úvodní lekce a teď se vrhneme na pracovní session. So please, take your activity book. Open your activity book at page 2. Takže rychle si utíkejte pro vaše pracovní sešity. Open it at page 2. Otevřete si na stránce 2. A budeme pracovat hnedka v tom cvičení 1. Exercise 1. Cvičení 1. Come on. Tak. Listen and circle. Listen je poslouchej and circle. Circle je zakroužkuj. Uslyšíte vždycky číslo 1. Tady je řádek k tomu číslu 1. A z ukázky už vyplývá, že bude zakroužkovaný Greg. Pak uslyšíte 2. Takže z tohoto řádku vyberete postavu, kterou bude říkat Kvizi. Kvizi je další z našich kamarádů. Já vás s ním seznámím, až budete ve škole. Jsou to dva mimozemšťané, Kvizi a Ziggy. Kvizi neustále dává nějaké otázky, questions. A Ziggy na to většinou odpovídá. Takže, co vám řekne Kvizi, tak zakroužkujete. A pak uslyšíte 3 a zase v tom řádku zakroužkujete správnou postavu. Are you ready? Ready, steady, go! Activity book. Page 3. Listen and circle. 1. Hello, I'm Greg. 2. Hello, I'm Polly. 3. Hello, I'm Jack. Tak, pustíme si ještě jednou poslech. Já jsem se tady spletla, myslela jsem, že se Kvizi bude ptát who's this, což znamená, kdo je toto, ale oni se vám tam ty děti představují sami. Takže ještě jednou, jdeme na to. Ready, steady, go. Unit 1, listening 5. Activity book, page 3. Listen and circle. 1. Hello, I'm Greg. 2. Hello, I'm Polly. 3. Hello, I'm Jack. Tak, já věřím, že jste to zvládli, že nepotřebujete už třetí poslech. Kdyby ano, tak už si to video vrátíte a pustíte znovu. Kdo ale zaškrtl ve dvojce Polly, udělal to správně. A kdo zakroužkoval ve trojce Jacka, udělal to také správně. Tak. Teďka si pustíme další poslech, který je na stránce 3. Exercise 1, page 3. V minulém videu jsme měli poslech, v kterém zazněla fráze Who's this? Who's this? Kdo je toto? Vaším úkolem bude teďka podle poslechu přiřadit fotografii z albumu, které si prohlíží maminka ke správné postavě. Ano, takže tady vidíme Ota a Oto je propojený s obrázkem číslo 1. Tady byl jako miminko, jako kotě. Tak kdo bude další? Pojďte to hezky přiřadit. Unit 1, listening 7. Activity book, page 4. Listen and join. 1. Who's this? It's Otto. 2. And who's this? It's Polly. 3. Who's this? Oh, it's Jack. 4. Who's this? It's Daisy. 5. And who's this? It's Greg. 6. Oh, who's
this? It's Flossie. Tak, skončilo nám poslechové cvičení. Kdo potřebujete ještě jednou poslech, poproste rodiče, nebo třeba to zvládnete, posuňte si video zpátky a znovu si poslechněte. Kdo si myslíte, že jste přiřadil správný obrázek, správnou postavu ke správnému obrázku, tak pojďte, budeme si teďka kontrolovat. Number two, who's this? It's Polly. Number three, who's this? It's Jack. Number four, who's this? It's Daisy. Number five, who's this? It's Greg. Number six, who's this? It's Flossie. Jak se vám dařilo? Já myslím, že skvěle. Pojďme tamhle zpátky k tabuli, kde máme slovíčka z minulé lekce. A dneska k ním přijde ještě nová fráze, takže zopakujeme si slovíčka. Hello. Hello. Hi. Říkejte na hlas. Hi. Bye. Bye. Jak to můžeme říct jinak? Bye, bye. No, a nebo? Goodbye. That's all right. Okay, what's your name? What's your name? My name is... My name is... I am. I am. I'm. I'm. A to jsme si řekli, že pořád je to samé, já jsem. No a dneska jsme si připomněli frázi who's this? Kdo je toto? Who's this? Máme tady nějaké mazadlo? Nemáme asi tady mazadlo. Prstíčkem mám, prstíčkem. Dobře. Tak já smažu to první hello. Krásně nám to jde prstičkem. To první hello smažu. Vy si otevřete své slovníky a budete pokračovat dál v té lekci 1, unit 1. Jo, já tady nemám mazadlo, takže si musím poradit takhle, vy to zvládnete. Vy pokračujete prostě dál za ty slovíčka, je to jasný, ne? Tak, who, nepíšeme ještě jedno, tady mám náhradníka, takže jeden. Who, kdo, who, říká sova v lese, who, kdo, mi to tady chodí po lese, vždycky kreslím sovu, tak ji nakreslím i vám, abyste to měli krásně spojené s tím slovíčkem who, hezky takhle rychle, zjednodušeně, drápy, sedí na větvi sova a říká, who, who, who. Píšeme v ho. Is this. Kdo je toto? Kdo, krasopisně jako já, je toto? Who is this? Pozor. Už to máte napsané takhle? Můžete se setkat, a to už jsme viděli i v učebnici, s touto variantou. Who's this? Tento apostrof se opět používá ve staženém tvaru jako tady. Ten apostrof nám nahradí chybějící písmenko, takže tady nám vypadlo to s. Who is this? My jsme přečetli tohle. A tohle přečteme who's this. Je to jenom proto, že jsou Angličané leniví a nechce se jim to vyslovovat prostě všechno. Takže oni to takhle zkracují. Who's this? Pojďme na to. Who's this? Who's this? Who's this? Who's this? Who's this? Who's this? A kdo je toto? A odpověď je it is... A třeba Pepa, jo? Zase. To je Pepa, nebo o co? It is. Pozor, i tady můžeme udělat stažený tvar. It is. It's. Ještě jednou. It is.
Otto. It's Otto. Zase procvičíme ve škole. Teď si zapište jednu jakou variantu z toho. Obojí je správně. Tohle uvidíte v učebnici. Jo? Tak. Takže nám přibyla nová fráze. Who's this? A it is. Kdo je toto? To je odpověď na otázku. Jo? Takže to je pro dnešek všechno. Zvládli jsme, ať se to nezdá, veliký kus práce, ale já vám dám první domácí úkol a to jsem na vás zvědavá. Ale prohlídneme si ho, až se vrátíte, abyste mi ho nemuseli posílat. Pojďme zpátky do pracovního sešitu. Activity book. Number 2, page 2, exercise 2. Takže tady máme toho Quizzyho, tady je Ziggy. A Quizzy říká, hello, I'm Quizzy. Ahoj, já jsem Quizzy. And a I'm Ziggy. Já jsem Ziggy. What's your name? A to už určitě víte, co to je za otázku z minulé lekce. What's your name? My name is Jana. What's your name? My name is Jana too. Okay. What's your name? Tak, váš domácí úkol podle slovníčku, nebo třeba už to zvládnete sami, napíšete odpověď tady a tady nakreslíte sami sebe. Krásně. Budou to kresby jako od Michelangela. Takže have a nice day and see you soon. Bye. Bye.